as the next performer, Lucretia Sides. Now, there would come the last check answer for that. Last check performer who has not presented himself yet. One of the really, as Jacob said, first leak of a Czech slam guy who was second. He won a silver medal on championship in 2017. I guess since this year he is a regular part of Czech scene and also a guy who raised up a lot of not just but mainly political topics, which wasn't very common in the Czech slam. Please introduce a guy from a very hard region, coal mine region. So he has all of the allergies and all of the diseases of coal mining, even though he wasn't a miner. No, he's a more philosopher than a miner. But ladies and gentlemen, as the last Czech performer, Tukan! He's coming! He's flying! Tukan, come here! Díky, yeah, thank you. I have one poetry slam about reklamy. A ten vám teď řeknu. Aby bílá bílou byla, a dnes to nejlepší pro mě byla, a křídla mi dává prchovka Red Bulla, a kozla Orosenou odměnil, vyměnit ze říct kambáče, lahváče, staropravenu, u vody nohy sváček, anebo radikast, pořádná slast. Povýšla Bůh se spoustou chlapů na nějakou vysokou horu, cítíš, jak život je hořký, ty vole, jo, bulník. A po ránu pro změnu na špínu pronto proti prchu. A místo Palmexu, účinky Tixu a pardon Taxu na krev do pušičeku, ženy chlapů a prev a slyšíváš z duchu. V duchu čistoty bez masnoty dát životu nějaký smysl a tvár, jo? Jako nám je ti nádobí mít svůj jár a mít prostě své jistoty na špinavý kalhoty, když nezbývá ti mnoho sil. Opři se, opr se. Anebo dej si, lej si, ervej si, olvej si, anebo pepsi, persi, mersi, za to, že jsi tak autentická, opravdová, jako matela. Jako velké, červené, s láskou vypěstované jahody v jogurtu Jogobela. A k tomu ta velká s 30% navíc darma oříšková nutela, rozjetí žela, rodne své překvapitě, milé, je nám skvěle. Je nám skvěle, slunce svítí, spokoje cítíš to. Lučník vidí, podle joru. A od stolek od babičky domácí polévku, v prášku do hrnečku, od kloru. Když není knor, tak vytane u nás dní, vítá nás měsíc celá rodina, je to prostě báječné. Co víc si přát než konzervu po duelu a bez konzervantu kolufantu, uvědomit si, že bez berendy není srandy. A majonéza Hellmann's je prostě to nejlepší, jako pojištění od Allianz. Zjištění, že prostě fakt jako stojí za to žít, jo, jako mít svůj cíl, znát svůj směr, Toyota, rozumí, s tím se počítá, bez toho nejde RegioJet. A být tak jako správně šťastný, když víme, že je tím spousta zítra, pro nás třeba klobás od krahlíka, od kota, nikoli pro kota, ale pro tatíka, durtíka, jogurtíka, s lupinkama, od Danone. A pro prcká, děcka, všecka, jupí, šťáva, sláva, nazdar, zdraví a každý to ví, že šama a pantene, všecky smutky zažené. Pro ženu nový život znamená, na to nikdy nezapomene, nikdy. A za září, jak Salma Hayek praví, když sprchuje se, důkaz místo slibu. A k tomu věrnostní poukaz se slevou na palení nových slibů. Šampon, ten palmoliv. Svěží vůně opravných oliv. Úplně cítíš ten mořský příliv. Tampon, obě ženy sobě, nezapomenutelný zážitky. Co vezmeš si, podkytky nestratíš ani v hrobě. A každý to ví, že bez restaurante vůbec nevíš, co je italská romantika. A bez hamec je to pravá domácí paštika. A je přece úplně jasný, že bez pervolu Black Magic není život krásný. Ale šedý. Jo, kudy v tomto světě? Když vidí máslo a ramá, život je drama. Přicházíš o vzpomínky na mazání. Když nemáš heru, nevíš, co je radost. Protože pečení je radost. A hera je pečení. Ale všichni, úplně všichni, už jsme vlastně stejně tak nějak mrtví, protože kde je matony, tam je život. Jenomže matony už není.
Díky moc.